Dnešním hostem pořadu, který vzniká v rámci projektu Zpátky k jídlu, je Veronika Kyčera Kučerová. Maminka dvou dětí, manželka, autorka dvou knížek, blogu Sláma v botách a, jak by se možná řeklo, v dnešním takovém tom anglikanistickém slangu influencerka. Nevím, jestli s tím bude souhlasit. Dobrý den, Veroniko. Dobrý den. Dala jsem maminku a manželku na první místa. Jste s tím takhle v pořádku? Já to tak říkám taky, že jsem poslední léta především maminka, manželka. Tady by se to dalo vyměnit případně podle situace, ale teprve to všechno ostatně až potom. Kdybyste se měla vy sama představit, ne já vás, ale vy sama, tak něco byste opravila, něco byste dodala? Zahrádkářka. To jsem. To jsem měla. To je vlastně pravda, protože ta zahrada, ta je s vámi spojená. To je většinou to třetí, co říkám té řadě. Maminka, manželka a zahrádkářka. Zahrádkářka, jasně. Kdybyste dělala rozhovor sama se sebou, na co byste se sama sebe zeptala? Protože občas vám lidi otázky kladou, stejně jako teď budu já. Ale věřím, že tam někdy třeba je pocit nenaplněnosti. Sakra, pořád tohle je tak zajímavý a oni se mě na to nezeptají. No, tak to je teda docela zajímavá otázka hned na začátek, ta mě zaskočila. Tak možná, že mě něco napadne v průběhu, ale přiznám si, že jsem nikdy nepřemýšlela nad tím, na co bych se sama sebe zeptala a co bych si potřebovala se o sobě objasnit. Ale určitě na něco přijdem postupně. Takže pocit nějaké frustrace z toho, že jste nemohla se vyjádřit. Vlastně vy prostřednictvím videí, která jsou k mání na internetu. Chci říct, že já mám pocit, že jsem ukecená dost a že když mě něco tlačí, tak to řeknu do těch videí, která poslední dobou točím, nebo prostě to napíšu do knížek, nebo do blogu. Vy, Veroniko, pocházíte z Loun, pak jste prožila pražskou etapu, vlastně ano. I váš manžel, že jo? 10 let jsme žili v Praze. 10 let dokonce. A teď jste se zase vrátili do Loun, nebo teď? Skončili už je to taky skoro taky vlastně 10 let. Ono to neskutečně utíká. Teda. A vy vlastně pocházíte z Loun a tam jste, pokud teda mám dobré informace načerpané, tak jste byla děvče, které jedlo zeleninu ze zahrádky, domácí vajíčka a tak dále. Byla jste s tou přírodou v kontaktu denodenně, zcela přirozeně. Proč jste do té Prahy vůbec jeli? No, trošku bych tohle opravila. No. To je pravda, že jsme měli, protože moji rodiče jsou z vesnice, babičky jsou na vesnici, takže jsme vždycky tohle to měli, ale já třeba jako dítě zeleninu nejedla. A já obdivuju svoje rodiče, že to dokázali tolerovat, protože samozřejmě pěstovali stejně jako já teď pěstuju. A kdyby moje děti nechtěli tu moji zeleninu jíst, mě by asi krvácelo srdce, takže v tomhle jako je obdivuju, že mě netlačili, nenutili. A já jsem si k ní k zelenině našla cestu vlastně až skrze to, že jsem si sama začala pěstovat a bylo mi líto. Prostě když se sešla celá mísa kedlubnů, jí jako prostě třeba vyhodit, nebo co s tím, tak to prostě s ním. Takže v tomhle bych to trošku opravila, ale je pravda, že jsme měli domácí vajíčka, domácí maso a mně to ale nikdy nepřišlo jako nějaká velká výhoda, mně to přišlo úplně normální a dokonce jsem tím i třeba jako chvílema ne pohrdala, ale v 90. leta to byla období, kdy se otevřely ty první supermarkety a já jsem tam viděla mrkev, která je dokonale rovná. Ona je umytá. A já jsem se divila svojí mamince, proč vynakládají státu takový úsilí na to vypěstovat si tu svoji takovou neúplně třeba vždycky rovnou mrkev, která ještě navíc je od hlíny a pak to máme lednice. Línu, já jsem si říkala, proč to děláte? To já jednou teda se budu mít. Já rozhodně nebudu trávit čas někde na políčku. A prostě si dopřeju tu kupovanou. A tak to, se a to vám jsem si právě mohlo. V té Praze potom splnila. A opět moji moudří rodiče jako nemlčeli, protože a v tom je opravdu obdivuju, že nás nechali, nebo mě nechali si jako ke všemu dojít samotnou. Takže já, jako oni mi vždycky nabídli, jestli se nechci od nich odvíst ty jahody a tady ty zavařený okurky. A no ne, dobrý, já stejně nevařím. Já si na něco skočím k obědu. A pak se začaly prostě objevovat nějaký zdravotní problémy a tak dále. A, no, a nakonec jsem si k té zeleniny, a k tomuhle jejich životnímu stylu vlastně došla taky. A proč vám Praha už začala být nepříjemná? No, ona mi asi nebyla nikdy úplně příjemná. Já jsem se sice do Prahy těšila. Já jsem tam šla na vysokou školu společně s mým přítelem. A jako na jednu stranu jsme se těšili, že to budou ty velké zážitky, protože Louny to je malé město, 20 000 obyvatel, tak pro toho středoškoláka ještě dobrý, ale prostě ta touha zkusit si ten větší svět byla.
Ale velice rychle jsem zjistila, že to mraveniště pražský vlastně asi úplně nejsem já. Protože tím, jak jsem měla ty babičky na vesnici, tak pro mě bylo normální být ve městě přes týden a o víkend jet ještě na tu ves. A tohle bylo něco prostě úplně jiného. Takže sice divadla, na to jsem se moc těšila, to jsem si splnila, chodili jsme za kulturou, výstavy, ale hrozně mi chyběla ta příroda. A samozřejmě ta rodina, protože my žijeme kolem těch Loun všichni, celá ta naše rodina v okruhu pomalu 20 kilometrů, tak jsem vlastně byla zvyklá na tuhle tu partu od jak živa a najednou jsem se s ní jako někam utrhla pryč. Ale to si člověk neuvědomoval, ale postupně se prostě to nějak ten pocit jako čím dál víc zvětšoval, že jsem někde, kam nepatřím, že prostě všichni ostatní, na kterých mi záleží, jsou jinde. A ta příroda mi tam chybí a ještě navíc jsem se opravdu přestala cítit fyzicky dobře. Hmm. Já myslím, že to na mě bylo i vidět, když se koukám na fotky z té doby, tak já si je jako hrozně nerada prohlížím, protože vidím prostě ustraný obličej, plný pupínku, nějaký kilo navíc, prostě myslím si, že mi ta Praha nedělala fyzicky dobře. Hmm. Zároveň, kdybyste tu desetiletou etapu neprožila, myslíte, že byste si tolik uvědomila, že patříte jinam? A to je právě ta velká otázka. Hmm. Jestli já mám těch 10 let v Praze litovat, že to byly ztracený roky, protože někdy mi to tak připadá, ale možná, že byly strašně důležitý k tomu, aby mě nakopli přesně na tuhle životní éru, kterou teďko žiju. Takže vlastně asi všechno mělo být tak, jak to bylo. Ve vašich videích jsem vždycky viděla různé fáze stavby rodinného domu, který staví váš muž. 5 let už. Už 5 let. A vždycky říkáte, už se budeme stěhovat, už se budeme stěhovat a další video je, ještě teda jsme se nenastěhovali. Takže v jaké fázi to teď je? Já už asi 2 roky říkám, že vždycky příští rok na jaře se stěhujem. Ale to jsem to fakt říkala s myšlenkou, že se na jaře opravdu stěhuje. Já jsem tomu opravdu věřila. No tak je, už zase začíná léto, ještě na stěhování nejsme. Ale už je to opravdu blízko. A hrozně se těšíme. Já jsem chtěla už tuhle zahrádkářskou sezónu prožít s těma záhonkama přímo u domů. Tak to léto s těma záhonkama u domu. Už snad prožiju. Hmm. Ale vlastně ty záhony, ty už tam máte. Tam vlastně na tu zahradu jezdíte. To je pravda, ale prostě ten dům ještě nebyl obyvatelný, takže skutečně mám to dojíždění za tou zahrádkou. No a ono to není daleko, ale přece jenom je to určitá logistika. Zmiňovala jste 2 malé děti. To jsem byla dokonce těhotná, když jsme tenhle pozemek koupili. Takže prostě každý přesun s malýma dětma je náročnější. Takhle bych třeba skočila na kolo, zajela se na zahradu. S dětma je musím naložit do auta. No, takže na to se těším, že tohle to odpadne a že opravdu si budu moc ráno. Mám 10 minut času, výborně, tak si ještě tady něco udělám a jdu do práce, přijdu z práce a první, co si zase na té zahrádce pohrabu něco. Tak na to se tak strašně těším už. Vy si nejenom na internetu, ale i ve vašich 2 knížkách. První se jmenuje Sláma v botách a druhá se jmenuje Nejdůležitější v životě je láska a hlína za nehty. Hlína za nehty, to je tam je důležitý. To je tam je důležitý, ale často je nazývána Sláma v botách 2. Mm-hmm. To byl původní název. My jsme to nechtěli nazvat Sláma v botách 2, ale já jsem říkala, dobře, ale ne třeba každý čet jedničku a vlastně ten příběh není přímým pokračováním. To je úplně samostatný příběh, který něčem navazuje, ale když nebudete číst první knížku, tak se vůbec nestratíte v tom ději. Můžu potvrdit, to je můj případ. No, takže jsme hledali nějaký výstižný podtitul a vlastně až když už ta knížka skoro šla do tiskárny, tak jsme jako objevili tak výstižný podtitul, že jsme mu dali prostor na obálce větší než tomu původně vymyšlenému titulu. Jasně. A já jsem se vlastně chtěla dostat k tomu, že tam i tam si dokážete z té své ekobio cesty, když to tak nazvu, dělat legraci sama se sebe, díváte se sama na sebe a na všechno kolem. Co jiného zbývá, kolikrát. Tak by mě zajímalo, jestli cítíte, nebo kde je pro vás hranice mezi ekologií, dejme tomu, a takovým tím ekologismem, takovým tím jako pomalu náboženstvím. No, ta hranice je tenká. Já si myslím, že jsem taky měla období takový fanatismu. No, asi jo. A dokonce to bylo období, když jsem s tou zahrádkou jako začínala, tak opravdu jsem chtěla úplně přesně podle těch nejpřísnějších permakulturně ekobio příruček a to se mi úplně nedařilo, takže z toho právě vznikaly ty historky, ze kterých jsem se musela vypsat v té první knížce, abych jako to nějak jako strávila sama v sobě, že se mi to tak nedaří, ale roky běží a člověk prostě vidí, že je to těžký všechno dělat úplně 100% přírodně, protože
ten svět kolem je jiný a vy jste potom hrozně velký jako exot a mě už taky jako tohle prostě nevyhovuje být u nějaký úzký škatulce. Takže taky dělám občas nějaké kompromisy, ale snažím se jich nedělat moc a ne takový, na který by mě, nebo v oblastech, kde by mě to moc mrzelo. Je nějaký kompromis, který dělat musíte z různých důvodů, ale štve vás to? No, třeba když vždycky sedám do auta. Tak prostě neřídila jsem dlouhý leta a vlastně donutilo mě oprášit si řidičák, až to dojíždění na zahrádku, to je v té první knížce, to jsem ještě jezdila vlakem. No ale jezděte s dítětem na zádech, s batohem plným jídla na celý víkend, jet k babičce, kde jsem pěstovala, vlakem, ještě jsou výluky, takže přesedáte a pak to odnášet zase zpátky tu úrodu tím vlakem, v tom batohu. No já jsem toho měla už prostě dost, takže jsem vlastně kvůli zahrádce sedla jako do auta. A pak už do něj začal člověk sedat i kvůli jiným věcem, už nejen kvůli té zahrádce a vždycky jsem si říkala, no to si ekolog teda, jezdíš. Ale na druhou stranu si pořád myslím, že proti jako jiným lidem nejsem líná se zvednout a co se dá, tak všude chodím pěšky nebo běhám, já ráda běhám, takže to obíhám, jdu rychlejší a kolo, no a tak. Do jaké míry jste soběstačná? Nebo vy jako rodina jste jako soběstační? Rodina. No, zase. Určitě by to šlo ještě víc, ještě bych mohla obdělávat ještě víc záhonů, ale to je právě ta míra, kdy si říkám, že už bych nedělala nic jiného a už bych byla opravdu jenom na té zahradě a nestíhala pomalu nějaký kontakt třeba s dalšími jako lidmi, takže ta už mi to za to zase taky nestojí. Takže snažíme se být co nejvíc soběstační v té zelenině, která se vypěstovat dá dobře, to znamená brambory, cibule, česnek, tady máme zastříhaný, tak toho jsme měli letos na zahradě spoustu, mrkev, řepa, prostě to, co se dobře skladuje v našich podmínkách a dobře se pěstuje, tak toho máme, se dá říct, skoro na celý rok. No, ale třeba nemám obilí, jo, nemáme vlastní žádný živočišní výrobky, zatím nemáme zvířatka, protože prostě na toho domu nebydlíme, takže je to jen ta zelenina zatím. Ale to mě připadá jako prima. A děti jsou teda s vaším vařením spokojené, nejsou tam žádné protesty? No tak jak kdy, ale já si tak jako vychovávám. Takže... A jen jsou asi dva roky a 8? 8 let je Lidušce a Vašík má 4. Už 4? Už 4, tak už mi vyrost. No, v té knížce už mi vyrost. Jasně, no, takže jo, zkrátka neznají to jinak. Teď jsem jim dělala brokolicovou polivku, z těch česneků jsme taky teď vařili a jedí. Mě hrozně zaujalo, že jste někde v nějakém videu říkala, že třeba děti, že takové ty, já nevím, tropické ovoce a další produkty, které se musí dovážet složitě, takže ty zkrátka nejíte. A já že třeba nekupuju, pomeranče. Ale to neznamená, že to občas třeba nekoupí babička. A to je zase, teď bychom se zase mohli bavit o tom, že bych to mohla zakazovat a být militantní, to mi nesmí do domu. Už nejsem. Prostě babička, když chce dětem koupit banány, tak jim je koupí, oni mají radost, ale já sama to nekupuju. A nevyžadují to po vás? Na mě vědí, že to maminka nekoupí. My přestali vyžadovat už. Vy se vlastně netajíte, nebo svěřila jste se svým posluchačům a čtenářům a divákům, že vlastně ta vaše ekobiocesta a to vlastně obrovské nadšení na začátku, že přineslo i nějaký stín sebou a že se stalo to, že vlastně s manželem jste šli každý trošku jinou cestou a hodně jste se sobě vzdálili, až vlastně došlo k nějaké takové, dá se říct, krizi, kterou jste zdárně překonali. Máme tady dřevěný stolek, jo, tak já to klepu. Ano, já radši taky. Když se na to díváte zpětně, tak víte už, kde jste udělali chybu třeba? Ale já bych to ještě jako doplnila. Já si myslím, že jsme se začali vzdalovat už mnohem dřív. Tohle bylo prostě jenom takový, kde mě jako... Když jsem už cítila, že to musíme nějak rozseknout, ale určitě to oddělování začalo už v té Praze. A byla to taky jeden z těch důvodů, proč jsem chtěla z té Prahy odejít, protože mně přišlo, že jako vztahu nám to tam nesvědčí. A myslela jsem, že jenom to přestěhování blíž k rodině, do toho menšího města, do většího klidu, že to pomůže, ale to ještě nepomohlo. A pak teprve, a ještě naopak se to zkomplikovalo tou mojí zahrádkou, kdy já jsem se začala žít ty svoje zahradní sny. A můj muž tím, že pracuje pořád v Praze, tak on tak trochu pokračoval dál v té lince. Takže jsme se zdálili. No, teď se přibližujeme. A ta chyba byla v čem? V nedostatečné komunikaci a sdělování si nějakých svých skutečných přání a tužeb? Nebo?
Já myslím, že nám chyběl společný projekt. Mm. Prostě někde něco společného. Ani děti to nebyly? No, ku podivu ani děti ne. Hmm. Protože ty nás, no, děti, já mám takový pocit, že ty dokážou ten pár mnohdy spíše jako rozdělit, než spojit, jo. Takže ty rozhodně nebyly jako tmelem, to ne. Hmm. Ten tmel musel být jiný. Vy hodně ovlivňujete ženy, hlavně ženy, si myslím, že jsou asi vlastně tou skupinou, na kterou působíte. Ale i muži zahrádkaří. Jo, taky se mi ozývají. Ale je pravda, že těch maminek je víc. Měla byste pro ně třeba nějakou radu, co jakoby z té své vlastní životní zkušenosti párového, partnerského soužití, co třeba, na co si dát pozor? Nedokážu úplně přesně taky říct, ale já jsem fakt byla už chvílema v situaci, že jsem si říkala, už není žádná cesta zpátky, už asi to nepůjde jinak, než se prostě fakt jako rozejít, i když mi to bylo hrozně líto, protože my jsme s mým mužem spolu od 18 let dlouho, takže jsem si říkala, no to snad nemůžeme jako dopustit, ale současně mi připadalo, že už ta cesta společná nás prostě není pro nás dobrá, no. A pak jsme to nakonec nevzdali, takže možná jako moje taková rada je, že i když si myslíte, že to je už úplně beznadějný, tak tam pořád nějaká možnost je, ale samozřejmě muselo se hodně změnit. V našem životě se hodně změnilo, teda když jsme pak začali to opravdu řešit. No a začali jsme stavět domek. A to je ten projekt? A vznikl společný projekt. Přesně tak. Hmm. Protože já jsem strašně toužila po těch záhoncích u domu. Už jsem nechtěla jenom na zahrádku jezdit a tu a tam si něco vypěstovat, ale opravdu toho mít co nejvíc a tak. A můj muž mi to teďko vlastně plní, protože on mi ten domeček u těch záhonků staví, takže on se zase znovu stal tím mým velkým hrdinou v mých očích a já myslím, že to je ten taky jako kromě toho tmelu ještě to další, že ta žena potřebuje k tomu svýmu muži vzlížet. Hmm. Já jsem to potřebovala. Náš pořad se jmenuje Zpátky k jídlu, tak já bych se vrátila k tomu, co je úplně na počátku mnoha jídel, a to je semínko. Vy jste založila semínkovnu. Přiznám se, že nevím, co si pod tím vůbec mám představit. Lounskou semínkovnu, aby jsme byli přesní, protože těch semínkoven už je přes stovky, já nevím, 150 třeba, už jsem to teď přestala sledovat úplně, ale tu iniciativu založil někdo jiný, ale já jsem se o ní poměrně rychle dozvěděla. A přišlo mi úplně úžasný myšlenka, že zahrádkáři mezi sebou sdílí zadarmo semínka z rostlin, které sami vypěstovali. A že si nemusím už jenom chodit semínka kupovat a tady se třeba zachránit nějaký speciální odrůdy, krajově místní a tak. Mm-hmm. Tak ta myšlenka se mi líbila a pořád se k tomu nikdo nějak neměl v těch Lounech, aby tu semínkovnu založila, ačkoliv já tu dobu neměla vůbec žádné zkušenosti se semenařením. Tak nakonec to zbylo na mě. Takže ještě s kamarádkou, která pracuje v Lounském muzeu, kde jsme ji zřídili, tu semínkovnu, tak už vlastně 3 roky to tak nějak tam se snažíme vést a máme docela slušnou už sbírku semínek. Já jsem, když jsem si o tom četla, tak mě zaujalo, že si tam lidé semínka půjčují. Půjčují. Taková knihovna semínková. Čili já si půjčím třeba semínka rajčete a až sama vypěstuju. Vy vypěstujete rajče a teď je to nejhezčí, do kterého byste měla největší chuť se zakousnout. Tak to právě musíte nechat úplně dozrát, úplně, že se skoro roztýká. A z něho pak vezmete semínka. U těch rajčat je to trošku ještě takový složitější, tam se to musí nechat den prokvasit, ale u většiny semínek tam tenhle bod odpadá, prostě opravdu necháte jenom dozrát ten plod, vezmete semínko, několik dní ho necháte sušit a za rok se dá pěstovat. A vrátíte ho do té semínkovny. Tak. Veroniko, já vám moc krát děkuju, povídalo by se povídalo, ale myslím, že náš čas já byl děkuju. Naplněn. Děkuju a hlavně, ať už se brzo přestěhujete teda. Ano, nastěhujete. Ano. Taky si to přeju. Držím palce. Naším hostem byla Veronika Kyčera-Kučerová.